Tyhle ty vole, ty si chuj. A to je vlastně tvůj. Nemáš ještě kartu? Hej. Hey, come on in. Show me. Would I make a video? And then here is David, passed out. Yes. Dead machine. Okay. Hey, tam to levej, dej to na piče. Je to do své a tam dej. Hej, ty si kukot. Dej to do té tvojí tašky. To tam to vydělá. To dej do toho tvojí tašky. Myslím, že to nechci. Aha. A to je další. Jo, pardon. Sorry. No, to mě tam. To dávej se. Eli, show me. Alexandria, show me this photo. Show me your dick. Oh! Alexandria, you have a dick? Fuck you, yeah.